Dobrý den všem, kteří sledují situaci kolem výstavby Gigafactory u nás na polích mezi Dolní Lutyní a Věřnovicemi. Rád bych vás v krátkosti informoval o současné situaci, která panuje po zveřejnění studií proveditelnosti, dopadové studie, která sledovala nebo posuzovala odtokové poměry na řece Olši a Lutynce. Poslední dobou jsme se k věci nevyjadřovali, to z toho důvodu, že Českou republiku zužovaly spíš záplavy a povodně. Každý měl svých starostí dost a z těchto důvodů jsme zachovali klid a nezdůrazňovali jsme problematiku Gigafactory na sítích. Teďka je prostor se k tomu krátce vyjádřit. Studie jsme obdrželi, konec konců jsou veřejně dostupné na internetu, každý si je může pročíst. Bylo by velmi laciné k nim vynášet unáhlené soudy. Chceme si nechat čas na prostudování, protože jedna z těch studií má 500 stran a vynášet soudy po letovém přečtení by nebylo uvážené. Věřím, že se nám to povede v průběhu měsíce října. Chceme se o tom bavit i s naší právní kanceláří, která nás v té věci zastupuje. Určitě budeme konzultovat celou věci s obcí Dolní Lutyně a následně se k tomu oficiálně vyjádříme. Určitě to není o tom, že by spolek nefungoval, nebo se o věc nezajímal, nebo by, nedej bože, byl na druhé straně, tak jak v poslední době zaznívalo. Určitě věřte, že je v našem hlavním zájmu to, co deklarujeme od samého začátku, to je boj proti výstavbě Gigafactory. V žádném případě nejsou na místě diskuze o kompenzacích, na to je strašně brzo. To určitě až v okamžiku, kdy budeme vědět všechny závěry a jak jsem říkal od samého začátku, nebavíme se o kompenzacích, ale o technických opatřeních, které by v případě výstavby měly bránit nás, obyvatele Věřnovic a Dolní Lutyně. O jiných kompenzacích se zatím odmítáme bavit. Já bych vás poprosil o trpělivost, určitě se naše stanoviska včas dozvíte. Určitě sledujte náš Facebook a případně stránky spolku. Přeju vám pokud možno klidné dny.